STV, PESPO, takže, a co je na tomhle kanálu? Budeme dělat totální blbosti, všechno, co si napíšeme a uděláme a v dnešním díle je úvodní, takže seznámím celý náš tým. Takže jako první přichází... Jako další přichází... Lucky! To je další, ale to vůbec neposlouchej, to je úplně... Takhle. Je Košo! Ano! No, teď přijde Monster. Čau. Jo, super. Takže, Forfán koupili teďka pizzu, nebo koupili, dvě pizzy, oni, ti tak všichni chlapci. A co budeme vlastně natáčet? Budeme natáčet různý. Vyšel něco budeme dělat s policií, pak budeme natáčet třeba, každý bude mít co téma nebo a budeme tam natáčet různý hry, třeba Battlefield, nebo lolko, nebo prostě záhledky tým lolko, prostě pičoviny, no. Úplně samý, co vás napadne, můžete napsat do komentáře. To by bylo pro úvodní video všechno a mějte se, dejte like, odběr, alebo... A tak se s vámi loučí Man, Paša, Hrky, Vrky a Floky. Ahoj, já vás zdravím a čus! Tak právě utíkám s kamerou, nikdo mě neví. Udělám si samotný vlog, takovej samotový.